Takže ahoj lidi a vítejte u prvního videa z Minecraftu a dneska budu hrát na serveru Bycraft, Skywar a jsem tu s Vašekem. Čau, čau. A abych k tomu ještě něco řekl, tak tohle to je moje studio jako na filmy i na i na normální natáčení třeba miniher nebo serverů. A dneska budu říkat něco o náboru do mýho studia a bude to k těm filmům. Takže nebudu to zdržovat a půjdeme hrát. Takže 3, 2, 1, teď. ne. Jo, dobrý, byl jsi jako poslední, skákej. Jo, jsme vedle sebe, hej. A jo. Jak se dává pak to? Já si zapomněl dát kit. Mám enderperlu. No vidíš. A meč. No ten já mám taky. Až si ho udělám. Samozřejmě jak jinak. Než si ho udělám. Tohle je zase to. Tam taková prostě mapa. Já ji říkám hodně štěstí, protože na té čestce je napsáno hodně štěstí. No jo, kdybyste chtěli, tak mi napište do popisku videa. Teda do popisku videa. Pod video. Já spadnul. Aj, mě zabili, ke mně se někdo portnul. Jaj. Hej, tady je můj to. Tady je můj ten. No prostě tady byl můj skin, který jakoby běžel prostě jako, nevím. Prostě dobrý můj skin, jako můj obličej. Takže jsme teďka umřeli naraz. Takže 3, 2, 1, teď. Jo, já jsem k tomu úplně zapomněl říkat něco jako, takže jako první vám musí být aspoň těch 10 let. Takže to je první věc, kterou musíte plnit. A ta třetí je, ta druhá je, že musíte mít originální Minecraft. Samozřejmě, že já ho teďka nemám, ale po Vánocích ho budu mít. Jo? Takže abyste zase neříkali, že já nemám originální Minecraft. No takže třetí věc, no to ani to, no. Já jsem skoro celý ten. Jo, tak se podívej na mě. Kde seš? Hele, uklidni si nám ty segry, nebo kdo to je? Ne, to je blbost. Jo, teď je to. Jo, počkej. To seš ty? Jo. No, takže jo. Musíte mít Minecraft. No, jak jinak? Minecraft. Musíte mít Minecraft a nevím, tak to je. Tak to si ji vykradu. Počkej, já se tady trochu uspořádám. Jo, kdybyste teda chtěli do toho studia, tak v popisku videa bude můj Skype, tak mi volejte a napište mi, že se prostě chcete přidat do mýho studia a já si vás na to něco zeptám a tohle by bylo všechno, takže my tohle dohrajeme a budeme končit. Doufám, že se vám bude video líbit. Jo? Já už nevím, co bych říkal, tak asi teďka se vžijeme do hry, no.
Ty jsi to vybral. Ano, ty jsi na ní zapomněl, můj dluh, můj podíl, moje všechno. Já spadnul. A já taky. A hned za tebou. Mně se to strašně Tak seká. budeme končit už. Tak já mám... Protože já už mám jenom minutu na to. Takže Hej, ahoj lidi a těším se na vás. příštím videu. Doufám, Ano, že tady bude doufám, že se přidá.